zkoušku mám vykonat? Oni ti to neřekli? Tak se do toho pustíme. Na počátku všeho bylo hovna. Slovo, vlastně dvě slova. Jaká? Budíš. Budíš k ničemu. Ty si budíš k ničemu. Budíš světlo. Země a život stvořil náš pán za 6 dní. Co dělal 7. den? Hovna. Hosana? Odpočíval. Člověka ovnitý zlíny k obrazu svému. A otvrdnul se. Vdechnul do ní život. Z jeho žebra poté bohužel stvořil i ženu. Adam, Eva svedla Adama, aby utrhli jablko z rajského stromu poznání. Co s ním potom udělali? Kokot? Kompot? Ne. Mož? Vůbec ne. Ne. Křížaly? Zblajzli ho, to je příšerný. Tak aspoň jména svatý rodiny. Ježíšmarie Josef, já si teď nevzpomenu. To bych uznal. No dobře. Ohlásí se u svatý Kateřiny na doučování a profesor Akvinský si tě potom přeskouší. Děkuji.